Zdárec lidi, moje jméno je Jinjin a vítám vás tady hned u té upoutávky a zároveň pozvánky na sobotní livestream, který bude 9.4., dáme si ho od 6 hodin, tak nějak klasicky. A na rozdíl od posledních streamů se vrátíme zase k naší nějaký starý dobrý klasice, kterou máme s Mončou strašně rádi, teda musím říct. A hodně z vás taky, jelikož máte strašně rádi, že my s nimi dva se bojíme a tak nějak si to asi užíváte, vy zasraný sadisti. No, tentokrát si zahrajeme něco, co už jsme jednou hráli a má to pokračování. Jedná se o Dreadout a tadyhle s tu hru už jsme hráli... Prdele, vole!